a padl. Jojojoj, to byl těsnota s nejmenším, ale těsně. To byly násilný, první dva, to se počítá, třetí nevadí, čtvrtý ten promíjíme a pátý dáme. Skoro. Teď to přišlo, ano, protrhli jsme zvůlu a teď už to půjde všechno samo. Skoro. Ale vůbec nám to nevadí. Ale jedeme, výbory, dva body. Téměř tři.